Dobrý den, moje jméno je Michal Bočan a jsem výkonným ředitelem společnosti Easy Convey. Dobrý den, já jsem Pavel Šembera a v Easy Convey mám na starosti vývoj. Dnes bychom vám chtěli představit naši aplikaci ID Brána, která umožňuje ověření totožnosti při podepisování dokumentu online a výrazně tak zvyšuje jejich důvěryhodnost. Naše řešení jsme navrhli tak, aby bylo jednoduché pro uživatele a nevyžadovalo ani složité zásahy do stávajících systémů firem a institucí. Nechtěli jsme využít kvalifikovaného či uznávaného podpisu, které jsou poměrně složité pro běžného uživatele a brání tak jeho masovému rozšíření. Na druhou stranu jsme nechtěli podpis dokumentů degradovat ani na podpis vytvořený myší nebo prstem, který má z právního hlediska poměrně nízkou hodnotu a upřímně řečeno ani vizuálně často neodpovídá podpisu vytvořenému perem. Proto jsme zvolili cestu podpisu kvalifikovaným ověřením totožnosti podepisující osoby prostřednictvím systému, jakým je Moje ID. Kromě vyšší úrovně bezpečnosti náš systém využívá i automatické vyplňování osobních údajů a odstraňuje tak možnosti překlepů a chyb. Aplikace se dá samozřejmě použít i prostřednictvím mobilního telefonu. ID Brána dokáže pracovat s různými úrovněmi ověření osobních údajů. Sami si můžete zvolit, která je pro vás vhodná. ID Bránu s Moje ID můžete začít využívat již v řádu dnů bez větších zásahů do vašich zavedených systémů. Na výběr máte ze tří možností. ID Go je flexibilní konfigurovatelná aplikace, která jednoduše shromáždí data, připraví a vyplní požadovaný dokument, doplní osobní údaje a pak jej umožní uživateli jednoduše podepsat. ID Connect je nejjednodušší cesta, jak rozšířit vaše systémy o identifikaci či podpis. Prostě zadáte do našeho API jednoduchý požadavek, obdržíte link, kam toho uživatele pošlete nebo přesměrujete a my už všechno zařídíme. Vy už potom jenom zpětně obdržíte data a potvrzené údaje z naší brány. ID Enterprise je ověřovací server pro velké systémy. Přes naše robustní WebSocket API se připojíte k jádru ID brány, k našemu ověřovacímu serveru a po stejném spojení dostanete i odpověď se všemi daty a výsledky. Nemusíte tedy studovat protokoly SAML2 a OIDC, které jsou poměrně složité, sledovat specifika a změny u jednotlivých poskytovatelů identity, prostě přes jedno rozhraní ověříte vše. A navíc nemusíte otvírat své důležité systémy do internetu, protože to spojení přes ten WebSocket inicializujete vy. Technické a administrativní záležitosti vyřešíme samozřejmě za vás. Pomůžeme vám i v situacích, kdy budete chtít svým klientům nabídnout zřízení digitální občanky, to znamená účtu u Moje ID. Využít ID bránu může jakákoliv veřejná nebo soukromá instituce, která činí digitální úkony online. Je vhodná samozřejmě i pro interní procesy, protože umožňuje využívat digitální občanku, jako je Moje ID, pro schvalování interních dokumentů a interních procesů. O krátký právní názor na celou záležitost jsme požádali zástupce naší právní kanceláře AK Vich a Partners paní magistru Gajdušovou. V dnešní digitální době probíhá obrovské množství právních jednání elektronickou formou. Tento trend samozřejmě reflektuje i právní úprava. Na evropské úrovni musíme zmínit nařízení eIDAS, které je přímo použitelné v jednotlivých členských státech. Toto nařízení zakotvuje princip zákazu diskriminace elektronické formy právního jednání. V českých podmínkách pak nelze nezmínit relativně nový zákon o právu na digitální služby, který bývá nazýván i jako tzv. Digitální ústava. Tento zákon pak zakotvuje výslovné právo osob činit vůči orgánům veřejné správy úkony v digitální podobě. Elektronická forma právního jednání, včetně uzavírání smluv, pak má v praxi mnoho podob, zejména v soukromé sféře občanský zákoník, který je založen na zásadách bezformálnosti, autonomie vůle či smluvní volnosti, ponechává subjektům možnost svobodně si zvolit formu řady, respektive skoro většiny právních jednání. V praxi se tak setkáváme s uzavíráním smluv formou kliknutím ve webovém rozhraní či zasláním e-mailu.
Tento postup je běžný zejména v případě drobných plnění, smluv na drobná plnění, jako je nákup zboží v e-shopu. Nicméně u složitějších závazkových právních vztahů se klade důraz na vyšší důvěryhodnost právního jednání. Obecně se důvěryhodnost právního jednání zajišťuje jeho písemnou formou, přičemž písemná forma právního jednání bývá dodržena i v případě jeho vyjádření elektronickými prostředky. Tyto prostředky nicméně musí být schopné zachytit jak obsah tohoto právního jednání, tak i totožnost jednající osoby. Důvěryhodná elektronická identifikace tak bude nezbytná zejména v případě vzniku sporu o to, zda-li konkrétní osoba elektronické právní jednání skutečně učinila. Požadavek na vyšší formu důvěryhodnosti právních jednání lze mnohem více pozorovat zejména ve veřejné sféře. Subjekty činící digitální úkony vůči orgánům veřejné správy tak musí činit například prostřednictvím datové schránky s využitím uznávaného elektronického podpisu nebo právě prostřednictvím kvalifikovaného systému elektronické identifikace. S ohledem na skutečnost, že většina osob datovou schránkou nebo uznávaným elektronickým podpisem nedisponuje, tak mají právě řešení využívající kvalifikované systémy elektronické identifikace potenciál zpřístupnit digitální formu jednání co nejvíce lidem. Děkuji magistře Gajdošové za její vstup a nyní si pojďme ukázat reálné využití na příkladu vodárenské společnosti. Dodavatel chce umožnit uzavírat smlouvy online, a já s ním teď uzavřu smlouvu o dodávce vody. Vyplním jednoduchý formulář. Osobní údaje budou vyplněny později automaticky. Zde se nám vygeneroval návrh smlouvy ke kontrole, zatím bez osobních údajů. Svoji totožnost ověřím pomocí Moje ID. Jsem přesměrován na portál Moje ID, kde proběhne vlastní autentikace. A nyní už se nám vygenerovala finální verze dokumentu, včetně doplněných osobních údajů. Dokument schválím a tím ho podepíšu. Pokud je součástí procesu i platba, nyní můžu online zaplatit třeba pomocí platební brány. Dokument je rozeslán a máme hotovo. Plná verze aplikace ID brána s využitím služeb Moje ID je plně funkční již dnes. Pokud se pro ně rozhodnete, můžete ji mít k dispozici během několika dní. Vizuální zpracování samozřejmě přizpůsobíme vašim potřebám, takže můžete ji využívat, ať jste obecní úřad, realitní kancelář, e-shop nebo kdokoliv jiný. Implementace je jednoduchá, nezatíží vás příliš časově ani finančně, uspoříte náklady za kancelářské a poštovní služby, za tisk, skenování a podobně. Samozřejmě služba je dostupná v režimu 24/7. Nepotřebujete tudíž ani přepážky a případně můžete čas, který chcete věnovat klientům, strávit trošku něčím jiným než formálním vyplňováním dokumentu. Detailnější informace najdete na našich webových stránkách, případně vám vaše dotazy rádi zodpovíme osobně. Děkujeme vám za pozornost a těšíme se na případnou spolupráci. Děkujeme za pozornost. Tak, prezentace skončila. Podíváme se, jestli je dotaz, přes jaké protokoly s jakými IDP dokáže vaše aplikace pracovat? Tak naše aplikace podporuje dva ty nejnovější protokoly, to znamená OpenID Connect a SAML 2. To znamená, to jsou protokoly, které podle nás mají největší perspektivu. Co se týče IDP, jestli myslí pan Identity Providery, tak v tom samozřejmě Moje ID, potom samozřejmě NIU a potom BankID.